31 jeden potlesk, potlesk. Je to Mater. Ještě jednou tady za vás Simonec, Mateus Mači. Sekundáři ringu. Ring volný, první kol. Sekundáři v ringu. Ring volný, druhého.
má odboxováno 190 utkání, z nich má 150 vítězství. Jak jsem již zmiňoval, je to úřadující místo Polska letošního roku a také obsadil třetí místo na mistrovství juniorů Maroku. Boxuje 12 let a jeho koníčky jsou sport, muzika a hokej. Sekundanti v ringu. Ring volný, třetí kolo. Thank you.